Lednice má lákadel pro návštěvníky celou řadu. Čím dál větší oblibě se kromě zámeckého areálu či proslulého vína těší také místní folklor. 22 metrů vysoká mája na náměstí napovídá, že právě teď, uprostřed léta, nastává čas bujaré oslavy zasvěcení kostela, tradiční krojované hody. Program je takový, že teďka je vlastně je takový, že je nástup, za chvilku proběhne u malých dětí beseda moravská, takže se můžete podívat, jak mají nacvičenou besedu, potom je večerní zábava, večeře a klasická hodová zábava. A jak dlouho trvají ty hody? Letošní trvají 2 dny, dnešek a zítřek. Je to vždycky do 3 hodin. Můžete se pobavit, pospívat si, zatancovat, popít dobré vínko. Je to úplně pohoda. Některé tradice bylo potřeba obnovit, ale to se v Lednici velmi úspěšně povedlo a jde vidět, že folklor je tady doma. Lednice samozřejmě historicky byla v oblasti Sudet, takže tady bylo z větší části německé obyvatelstvo, tudíž i ta tradice krojová nebyla příliš bohatá po druhé světové válce. Několikrát samozřejmě se hody tady obnovovaly a vždycky teda po nějaké době zase podle toho, jaký mladí lidé zrovna, jaké měli zájmy, tak ten zájem opadl. A teď si myslím, že už delší dobu se daří hody tady organizovat. Letošní hody v Lednici přinášejí také velké novinky. Zatímco v předchozích letech děvčata nosila kroje z jiných částí Slovácka, letos byla komplet celá chasa v krojích podlužáckých. My kroje půjčujeme z Velkých Němčic, kde je tedy velmi ochotná paní a část třeba i z Bulhar. No ale právě proto, že jsme půjčovali kroje a půjčujeme dále, tak jsme museli vycházet z toho, co bylo k dispozici. Takže děvčata vlastně až do letošního roku tančila v krojích slováckých, kyjovských. A teď mají poprvé podlužácké kroje. No tak jsem zvědavý, jaký to přinese ohlas, ale chtěl bych především tedy poděkovat do Němčic, že paní skutečně ten větší počet krojovaných sad pro děvčata za ten jeden rok dokázala vyrobit. To je obdivuhodné. Jaké to je být stárek takových velkých hodů? Je to čest, jako je to moc velká čest, jako jsem za to rád. Sice jsem jenom druhý a zítra mám hlavní slovo já, ale je to pro mě čest být hlavní stárek. A co to všechno obnáší být stárek? Být stárek, no kdybychom neměli naši Marušku, jak říkáme, tak obnáší to zařídit, že odvoz máje, nachystání placu, pořízení krojů, ale většinu, jako dost věcí za nás udělala ona a náš jakože učitel. Ale dost to obnáší, no. Hlavně ty kroje jsou podle mě asi nejhorší zařídit. No. Na zahájení hodů lehce zapršelo, což ale zábavu nepokazilo, protože bylo postaráno o zastřešené posezení, u kterého vyhrávala slovácká kapela Romana Horňáčka z Rohatce. Později už bylo krásně a veselo jak pod májou, tak na kolotočích, houpačkách a dalších atrakcích.